Vědci na Vysoké škole Báňské technické univerzitě Ostrava zkoumají nové proteiny pomocí superpočítače. Vytvářejí tak rozsáhlou databázi, která má pomoci při výrobě vakcín nebo léků. Více informací přidá Jana Drápelová. Jano, co konkrétně superpočítač analyzuje? Dobrý den, tak software se konkrétně zaměřuje na poškozené proteiny, tedy proteiny, které prošly nějakými škodlivými mutacemi, které se špatně skládají a u lidí pak způsobují například Alzheimerovu chorobu nebo Parkinsonovu chorobu. V ideálním případě by tedy vědec nahrál ten protein do softwaru a software by mu byl schopný říct, jestli ten protein bude vlastně mutovat tím stejným způsobem jako tyto špatné proteiny. Tedy v reálném užití v budoucnu by to mohlo vypadat tak, že by lékař nahrál protein do databáze a počítač mu byl schopný říct, jestli jeho pacient je ohrožený nemocemi, jako je Alzheimerova choroba, Parkinsonova choroba. To se ale zatím bavíme o budoucnosti. Software je v experimentální fázi. Na to, jak to vypadá teď, jsme se ptali biochemika Antonína Kunky. My studujeme hlavně, dá se říct, agregaci proteinů, což je důležité z několika hledisek. Zaprvé ze základního hlediska chceme pochopit mechanismus, proč k tomu dochází, protože vlastně to, dá se říct, na biotechnologické úrovni. Spousta proteinů je produkovaná jako například vakcíny nebo určitá léčiva. A k jejich agregací vlastně dochází k tomu, že my ten funkční protein ztrácíme. To znamená, když se tam podaří odhalit sekvence toho proteinu, které jsou zodpovědné za tuto agregaci, tak to zvýší efektivitu produkce tady těch významných látek. A potom z druhého hlediska spousta agregace vlastně příčinou mnoha neurodegenerativních a jiných onemocnění, kdy vlastně nějaký funkční protein v buňce se špatně zbalí, dochází k jeho shlukování a pokud ta buňka se s tím nedokáže vypořádat, tak ten hluk se může hromadit, může vytvářet další toxické látky a vlastně být pro tu buňku toxický, čímž potom může docházet k jeho odumírání a postupem času vlastně k začátku té nemoci. Jak je to vůbec možné, jak se to ten superpočítač učí, to už řekne Branislav Jancík, ředitel superpočítačových služeb. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak je to tedy možné, jak se to ten počítač naučí rozpoznávat ty proteiny? Ten počítač sa to učí s pomocou modelu, ktorý nazývame neurónová sieť, s pomocou neurónových sietí, s pomocou umelej inteligencie. V podstate funguje to tak, že my to tej neurónovej siete vkladáme dáta alebo proteínové sekvencie, o ktorých vieme, či tvoria alebo netvoria tie amyloidy, či majú alebo nemajú tendenciu k agregácii. A tieto dáta rozširujeme o ďalšie fyzikálno-chemické dáta, ktoré sme schopní získať aj výpočtami na našom superpočítači. No a spolu všetky tieto dáta vkladáme do neurónových sietí. Tie neurónové siete sa naučia tieto proteíny charakterizovať a potom je možné týmto spôsobom charakterizovať a popísať tendenciu tvorby amyloidov alebo teda tej agregácie aj pre neznáme vzorky. To znamená, vy říkáte, že jde o neuronovou síť. Takže ten počítač se učí, pokud to správně chápu, spíše jako člověk. Nejde jen o statickou databázi všech proteinů, které jste tam nahráli, ale ten počítač v uvozovkách sám domýšlí, jak to vypadá u těch dalších proteinů? Ano, dalo by se povedať, že je to tak. Tá databáza, s ktorou my ten počítač učíme na rozpoznávanie týchto agregujúcich proteínov, nie je veľmi veľká, je to približne 1400 proteínov. Čím väčšia by bola, tým je to samozrejme lepšie. Napriek tomu už takáto databáza spolu s tými ďalšími dátami, ktoré do toho vkladáme, ktoré získávame ďalšími výpočtami, už je dostatočná, aby sme s pomerne vysokou presnosťou dokázali predpovedať, či daný proteín tvorí tieto škodlivé agregáty alebo nie. Uh-huh. To znamená, jak spolehlivé to v túto chvíli je? Tá metóda je relatívne spoľahlivá, tých kritérií, ktorými sa tá spoľahlivosť posudzuje viacero, ale ak si správne pamätám, tak je to cez 90%. Uh-huh. My sme tedy říkali, že vedci to tam mohou nahrát, mělo by im to tedy rozpoznať. Kdy to vedcům bude už prístupné? Kdy toto bude realitou? Je to samozrejme metóda, ktorú máme vo vývoji, ktorú ešte ďalej zdokonalujeme, ale predpokladáme, že v priebehu a v horizonte zhruba jedného, možno 1,5 roka by sme mohli sprístupniť portál, s pomocou ktorého by bolo možné tieto proteíny charakterizovať. Ja vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem. A já už jenom doplním, že tady na tom nepracují jenom na Vysoké škole Báňské technické univerzitě Ostrava. Spolupráce je vedená s Masarykovou univerzitou v Brně a dalšími 12 institucemi.